Takže další věta. Řekněte nám, jak to chcete udělat a napište nám, proč k nám chtějí vaše rodiče přijít. To by mohla být taková věta ze života, co myslíte? Jo, tak dobře, tak se na ní podíváme. Tak to závěr, to jsme akorát měli minulé, takže sagen Sie uns. Protože jak se skloňuje zájmeno my, to je zájmeno my, že? Teda jeden z tvarů toho zájmena, takže když se podíváme na to zájmeno, tak si ho můžeme tady prohlídnout, tady. Pardon. Je to ono? Aha, možná, že to ukazuju, že to musím posunout tady. My, takže třetí a čtvrtý je uns. Sagen Sie uns. A teď, jak to chtějí, jak to chcete udělat. Ví je spojívka zase a bude to věta vedlejší podřadící. Když se zeptám, sagen Sie uns was, tedy řekněte nám co, koho co, tak vidím, že je to věta předmětná a v tom případě je to věta vedlejší podřadící. A v němčině to platí taky. Tady se můžeme podívat na ty spojky podřadící. Ona tady je ve větě srovnávací, ale nám patří teď do věty předmětné. Tak jsme si právě ukázali. Takže vy möchten nebo wollen, co tam dáme? Tak dáme volen pro změnu. No ale my tady nemůžeme mít to, že jo, když tady máme podřadící, co? Takže tady to musí být zí. Zí, půjde to z toho udělat. Mí zí. A teďko to. Teď tam přijdou ostatní části věty, což je jenom to. A potom chcete udělat je na konci. S. A teď infinitiv, machen. To je infinitiv. A tady je to wollen. Čili tady bych měla základní větu. Sie wollen es třeba tak so machen. No, to tam nemám teď, jo, ale protože tady mám to ví. A takže já vím, že ve vedlejší větě změna do věty vedlejší ví zí tady nebude volen es machen volen on přijde na konec té věty on schreiben sí uns. Tak
tady máme ten rozkazovací způsob po druhé těsně za sebou, takže zák nebo záge, to je druhá osoba, a potom zákt. Tady ty rozkazovací způsoby se vytvoří podle toho, tohle je shodné jako první osoba, tohle jako druhá osoba množného, ale zágen byl a nahradí se to ta tečka vykřičníkem, nebo je to tak myšlený z toho kontextu zágen zí. Jak a schreiben Sie uns warum? Schreiben Sie on koho co? Opět koho co? Zase je to věta předmětná. A tam máme podmět. Rodiče chtějí přijít. Warum? Vaši rodiče. Tak vaši si vynecháme tady, to si tam dopíšeme. Eltern, abychom nevypadli z kontextu. K nám. Zu uns. Kommen. Wollen. Co by tam bylo? Eltern zu uns, teda Eltern wollen zu uns kommen. No a kdyby to byla věta vedlejší, věta vedlejší, Eltern a Wollen tam nebude, tady nebude Wollen, zu uns kommen, Wollen. Tady se mi to přesunulo nakonec. To Wollen. To je vlastně určitý tvar. Sie wollen. Oni. Eltern. Wollen. A naši rodiče. Tady jsme měli zrovna ty zájmy, že? Váš. I s velkým. I. A teď musí přibrat koncovku podle neurčitého členu, ale tady je množné číslo ir. A jakou koncovku přibírá neurčitý, totiž přivlastňovací zájmeno v množném čísle. Plurálu, je to jako člen určitý E, L, N, E. Takže kdo co? Die Eltern, tedy eine, ne eine, ale ihre. Ještě jednou, vyberu si, které zájmeno to je. Je to ir. A potom budu hledat koncovky toho zájmena podle osoby. Nezaměňuji, že bych tadyhle tohle vybírala podle tady té osoby. Prostě nejdřív vyberu zájmeno vyvlastňovací, který tam patří, třeba váš. Takže s velkým i. A potom vybírám osobu. A protože to jsou ti rodiče,
je to podstatné teda jméno v podmětu, takže to musí být první pád. Tak tady vyberu potom pád. Takže nejdřív vyberu osobu a potom pád. Doufám, že jsem tam se neuřekla, že bych řekla, že vybírám. Pokud ano, tak prostě nejdřív vyberu osobu a potom pád, kam to patří. Takže ihre Eltern zu uns kommen wollen. A jo, a to není otázka, to je napište nám to. A tady to je, co nám napište. Takže pětka. Sloveso osmičky, pětka, trojka, sedmička, trojka, pětka, trojka, jednička, pětka. Tak si to prohlídněte a zkontrolujte. Já bych chtěla zkontrolovat ta zájmena. Je tady ta tázací zájmena. Kdo co, jaký, který, čí. A ještě se chci na něco podívat. No a proč nemůže být zájmeno tázací? Protože se neskloňuje. A tady je to neohodné slovo. Takže je to příslovce. Ale v některých případech může stát také na místě, kde by mělo být podstatné jméno. Že jo. Jak je to myšleno? Každé proč má své proto. Tak tady na internetu se tvrdí, tady zrovna na stránce ontola.com, že každé proč má své proto, že o tom to bude podstatné jméno. No nevím, když tedy to, když se to nemůže skloňovat. Takže proč nemůže být tedy zájmeno a v pravidlech českého pravopisu to není. Na to vás chci upozornit. Takže sloveso zájmeno, zájmeno. Vy. Tak pardon, vy je asi spojka. Jej. Tak už jsem nějak přepracovaná. No. Takže jak má být spojka? Pardon. Vy, to je zájmeno, es, zájmeno, machen, pětka, wollen. A tady má být und. No, opravdu tedy. Tak to by byla spojka. Pětka, trojka, trojka. Warum? Co bude varum? Tak v němčině tázací nebo vztažná příslovce. A nebo taky částice podle použití. Jo, tak to asi odpovídá. Ihre. To bude zájmeno. Ten. Předložka, zájmeno. Zájmeno. Ten jsme řekli podstatné jméno. Pokud neřekli, tak to je.
Takže, pardon, to si uděláme jinou barvou. Na to bude malinko výraznější. Vy řekněte nám předmět. A tady mám podmět vyjádřený. Předmět. Takže spojky se neurčují. To vy chcete. A tady mám podmět a machen wollen. A chcete udělat koho co to. Předmět se musí vázat také na přístup, jak to chcete. Chcete to? Ano. Wollen es. Tak to bude ten předmět. A nedá se na to zeptat jiným způsobem, jako třeba kdy, kde, jak, proč a tak. A napište, komu čemu nám předmět. Schreiben Sie. Eltern, přívlastek, rodiče přijít chtějí, přívlastek k nám. To bude příslovečné určení místa. Co on z příslovečné určení místa? No a to varum si myslím, že jako v případě spojek je to součástí tady toho textu, kdy už se určily ty větné členy. Mám tedy za to, že ho nemusím zvlášť určovat. Protože se tady prostě vyskytuje roli spojky. Pokud máte jiný názor, tak ho napište do komentářů. Budu naopak moc ráda. Pokud byste chtěli dát like nebo nelike, nějaký nápady, připomínky. Víte, proč se dávají lajky? Protože když už to video dělám, tak z toho nejenom mám radost, ale zvyšuje to také moji bonitu a možnosti na YouTube. Takže potom je to taková vzájemná výpomoc. Tak, ještě to zkusím zaostřit. Dobrý. Takže zatím loučím se. Naschledanou. Vyjde zem.